Chlapi, Martin Pešout je takový pojítko tady mezi náma všema, protože on vás vlastně všechny trénoval a hrozně hezky mluví třeba i tady o Jakubovi. Protože, jestli si to pamatuješ... Já mám strach. Martin říká, že to stříbro a bronz se udělalo hlavně kvůli nejlepší čtvrtý laně v extralize. Vondráček, Korejs, Burian. Je to tak? Víte, každý tady to podceňuje, protože vždycky se říká, že to mužstvo je tak silný, jak má nejslabší článek, že jo? A to hned jsme... No a my jsme tu... Tak samozřejmě, je to pochvala. Čtvrtá lajna v každém mužstvu by měl být ten nejslabší článek a my tenkrát. Komitě to nebylo. My tenkrát jsme opravdu hráli v finále, že jo, sedmý zápas jsme vyřadili Spartu a další rok jsme nešťastně vypadli s Litvínovem, kdy to nějak trefil Ručínskýho frází brance, ale o tom nechci mluvit. A my jsme prostě čtvrtou lajnu měli podle mě, a budu to tvrdit do smrti, nejlepší v celé extralize. Burian, Korejs, Vondráček, to prostě to byl mixer na hokej a ty kluky jste se nemuseli bát tam na poslední minutu, na oslabení, prostě na ty důležité minuty dávat. A oni nejen, že skvěle bránili, ale byli prostě strašně nepříjemní v útoku a odebírali sílu soupeřům a nám tahle hra prostě svědčila. A já doufám, že Kuba na to vzpomíná taky rád, jako já. Moc rád, děkuju, Martě. Petře, mě teď zajímá trochu pohled zvenku. Ty jako děkuji, samozřejmě... Že byl nejlepší čtvrtá lajna, ne? Přesně. A my jsme měli hodně soubojů na ten nabuli, viď? Hodně dost, tuhý to bylo. Ty jsi byl hodně tuhý. Kluci, vy jste čtvrtou lajnu, ale nikdy nehráli, na rozdíl tady od Jakuba, že jo? Už stačí. Byl jsem pochválený, tak pojďme to u toho nechat. Všichni jsme si tím prošli. Já si myslím, že Kajdej si zahrál na různých postech, v různých lajnách. Hezky to říkáš, je vidět, že jsi expert. Tak já bych nechval jenom tebe, jak pochválím i kluky, že jo. Jelen... Tak počkej, tak řekni, co jste dokázali s Jirkou teda. Ty jsi mi to vypsal včera, tak to zmíníme. Tak se pochvál, musí se pochválit sám, že jo, občas. Tak já pochválím kluky, že jo, já jsem tam jenom stál a koukal, jak hrajou. Že? Tak říkej, co všechno jste vyhráli teda. Tak v 17. jsme vyhráli olympiádu, v 18. jsme byli na Hlinkovi druhý a na mistrovství světa třetí, to žádný ročník nemá. No a tady s Jelenem, který byl, já když jsem přišel na Slávy dělat šéftra mládeže a juniorku, tak on byl v Americe, pak se zranil, vrátil se zpátky a my jsme někde byli 7., 8. a tím, že on přišel, tak jsme to ještě nastartovali, přidal se k tomu Červenka, přidal se k tomu Kvapil, Šindel a my jsme skončili ještě třetí, když jsme nešťastně v semifinále vypadli po Klepišově chybě. Aj. Čekali, jestli to podáš jako vedle. Vypadli jsme v prodloužení a měli jsme tenkrát ještě nakonec z toho ručníku, z kterého jsme měli šílenou hruzu, tak jsme měli ještě bronzovou medaili. No. A to nám Jelen strašně pomohl tenkrát. Objímat se budeme, až to skončí, jo, tady. Co tam ten Klepiš udělal za chybu teda? Já mám bohužel takovou blbou vlastnost, že si pamatuju úplně všechno. No, prostě vyvez puk v prodloužení ze třetiny, tam z útočných chtěli vystřídat, přeskočil mu puk, oni se mi na bránu, dali nám gol. A byl konec. Co jsi mu na to řekl? Nic, tak v takovýhle chvíli ten hráč spíš potřebuje podpořit. To už je konec a to už... Jak to bylo, ale ve skutečnosti? Já musím říct, že si to nepamatuju, co probíhalo potom, jo, takže vůbec nechci Martina nějak schazovat, ale takže nevím vůbec. No a teď bych nevím, ještě zlehčil trošku. Ale je pravda, že v takovýhle situaci asi každý ví, že tu chybu udělal a není potřeba ještě po něm šlapat.